No, z začátku by se udělalo. No bodej. To je jenom to, jak se tady slibuje, jenom aby jsme si tady pověděli. Tam je potřeba... A tak aspoň ten potok by se mohl vysekat, ne? Nebo zase se seděme v komisí, že bychom se tam prošli a vás tam se zapomněli. A až si tam nechní vodu sekat, možná, že opravdu ještě tu jednu stranu by to stálo za to. Možná, že to je náročné, je to celých 20 metrů, to bude tragédie. Dobře, no dobře, tak to jsem rád, že no ne, hele, to jako... A jo, a ještě jsem se chtěl zeptat na tu vaši slavnou točinu pro ty vaše, jak se tady odvážíte nota, protože po kvalitní práci pod vedením tady pana Šustka se vám už rozpadla, teďka jde o to, jestli ji teda budeme opravovat, nebo jestli pak můžeme zamíst jakoby dole. No ta vaše slavná točina, místo toho, abyste mi vysvaltovali cestu, jak se tam udělali ten plac, potom se obraceli ty auta, bohužel potom jste nedali makadam, takže na hliněný poli se to celé rozpadlo, že? Takže jako, nebo to, jestli to budeme opravovat, nebo co s tím budeme dělat, teďka tam jsou docela dobrý úpy. No jenom se tak ptám, že, protože už jste do toho peníze dali, bylo by škoda, by to zaniklo takový, já aspoň dětem můžu říkat, jak vypadá asfalt. Teda je to kousek, ale přece jsem do něj vděčný, že? Tak co s tím uděláme, pane starosto? No, nevím, no tak to je pana. Já teda ještě dva postřehy. Minule tady paní Dohodilová říkala, tam jezdí nás víc kolem toho sjezdu na to plnou těch haldových mostů. Jednal jste s někým z toho HNG, kdo si to tam vysypal, který tam hospodaře z ty sutě, aby to přišlo pryč. Aby si to zrušili. Dole skoro dělají strany. My, že jo, 5-6 metrový ten vysypaný sutí na to tady nemají práci. No. A pak se chci zeptat, jak jsme tady mluvili o nějakých standardách na popud to, že ten znak obce, tak bude se teda něco řídit, nebo už se něco schválilo dokonce, nebo ty vlajky. Zatím se nic neschválilo. Ale zapomněl jsem jinou věc. Nevadí, necháme to. Necháme to na příště. Já jenom vysvětlím, to bylo na můj popud, protože nám v souvislosti s tím, že je přebytkový rozpočet, budou zbývat volné prostředky, které budou investovány až třeba za rok, za dva, až se připraví všechny ty investiční akce, tak jsem chtěla poprosit o vlastně schválení toho, jak s nimi naložit. Ale musím říct, že se docela klepu, takže dneska bych to asi správně nevysvětlila, tak jestli se můžeme domluvit, že to připravím s finanční komisí na příští zastupitelstvo. Tak to nic nehoří. Dobře, tam to takhle vymazávám. Ale ještě tady máme tu kompetenci rady k provádění rozpočtových opatření. Bylo to rozeslané všem, vlastně tam se jednalo se o to, že vlastně mezi jednáním zastupitelstva měla rada vždycky v minulosti takovou kompetenci, že mohla dělat rozpočtové opatření do výše 500 000 za rok a plus nějaký výdaje, které se týkají toho, když jsme otevřeli nějakou dotaci, no a pak tam jsou nějaké takové spíš výjimečnosti, když by byly nějaké havarijní stavy. To znamená, teď jsme to na finanční komisi ještě zredukovali, že je tam vlastně zůstává tam 500 000 za rok, ale jednotlivá akce, že může být maximálně 100 000 korun, takže je to víceméně zpřísněný a je to daný na papír, co vlastně platilo do teďka, ale my jsme to takhle jako hezky udělaný. Takže k tomu dám ještě diskuzi, jestli někdo k tomu něco má. Jinak bych nechal hlasovat taky. Nemá, čili nechám hlasovat o schválení tyhle kompetence rady, jako příloha usnesení by to byla
zdroje, abychom to taky zvládli. Jo. Nikdo se nezdržel, to se oplatí. Všichni jsou pro, takže. Takže bych teďka teda poprosil návrhovou komisi, aby nás seznámili s návrhem usnesení. Já ještě na pozor, ale nechci už rozvedovat tu debatu, jenom jak to let na pravou míru, tak ta Borovice, tam jsou byty 3 a jedno celý skolaudovaný bydlení, ta stavba, takže si tam někdo může dělat bytů, kolik chce, a to je co, dokonce 4 tam je. Dobře, no ale přeci nechcete jako vážně uvažovat o tom, že do takového dobrodružství by obec měla jít. Já už jsme s tím měli záměr, co ta obec potřebuje. Víte si, že teďka kupujeme nějakou rozpadlinu, která nás stojí dost peněz. Kupujeme rozpadlinu za slušné peníze v porovnání s tím, co tam vyřešíme a jaký to je lukrativní místo vedle Sokolovny na tahu hlavní. Ta Borovice mimo jiné zkrachovala proto, že prostě je tam úplně mimo dění. Každý má oprávněný strach prostě, aby se nestalo to samé, že jo? Ne, ale teď dobře, tak koupit, co s tím? Dobře, a pokud dokážete koupit, tak 100% snad se jim možná zavážou, píšu hlavu, že seženu investora a udělám tam 5 bytů. Který do toho, když my dáme pozemek, tak on nasype za milion jeden byt, a když těch 5 bytů za 1,7 prodáte, tak budete ještě v plusu. Ale za 3,5 to nekoupíme, to je jasný. To je prostě podnikatelský záběr a dobrodružnej. S tím, že řeknete, za 3 miliony 50 dražím. Jestliže tam jsou 3 byty a udělám stoupy, když vám dá někdo nabízí, tak už to nevydražíte. viděli jste ty stoupy, chlapi, neblázo. To je sál, já bych pod tím sálem zakázal dělat nějaký plesy nebo cokoliv. To je stropy na spadnutí, to by byl tenkrát na spadnutí. Kupujeme 3000 Kg. Já když budu chtít, tak skolovnu všechno. Všechno skolovnu. Tak budeš jim skolovnu všechno. Ty peníze nejsou On se koupíte za 3 miliony, jako říkáte, to si můžeme dát ty plošně. Sežeme se investor, tak nás to vůbec přece ještě Je to pro něj dobrá investice. Takhle se pokud hospodaří, aby se furt nebralo jenom z těch 30 mega a všecko to, ale dohnat sem ty investory, ty peníze zve. Nemůžeme furt jenom z těch 30 milionů, furt si bereme pod sebe víc a víc staveb, víc a víc silnic a za chvilku to na to ani nedá, že jo? Protože jsme obec a jsme tady kvůli tomu. Jako neumíme hospodařit moc jako s nemovitostma, ještě jsem zapomněl na jednu věc, Bukovině zatejká cechou asi možná rok, 2. Když tam chodím do hospody, jak tam jsou fleky na stropě a když jsem se ptal těch lidí, tak několikrát obec byla uháněna, aby to někdo zjednal nápravu. Nestalo se, tak jako, tak se podívejte, dělala se tam střecha a teďka tam jsou fleky, jsou tam mokrý fleky. Dělala se tam střecha, byl nějaký vítr, zateklo tam, když to bylo relativně nový, to o tom vím, ale od té doby, že by obec byla žádána, aby se to tam opravilo a neopravilo, to je čirý nesmysl. Jsme vlastníky nemovitosti. Měl by existovat náležitý člověk, který by si ty nemovitosti v jakým jsou stavu v újezdě. Je to pronajatý ta Bukovina, samozřejmě jestli tam teče, tak to musí přijít někomu na hlavu, tomu nájemci. V újezdě je barák, kde jsou? Bytí energie neplatí, ale je to naše nemovitosti. A jsou tam otevřený okna, v tomhle počasí, minus 10 stupňů, jsou tam otevřený okna. Proč to tam nikdo nezavře? Proč někdo občas tam neprojde? Já tam šel teďka v neděli a viděl jsem tam otevřený okna. Teď vám to říkám, někdo to zjednejte nápravu, zavřete. V újezdě jsme teď domluveni čerstvě s Frantou Huškem, že tam na tu nemovitost dává pozor, možná tam bylo potřeba tam vyvětrat, rekonstruoval se to v tomto roce, byla tam vlhkost jako blázen. Vůbec bych se tomu nedivil, že je tam potřeba větrat a že to udělá on a že to je dobře, že tam vyvětrá. Dobře. No. Tak já vás jenom informuji. No tak to co vidím, tak vám sděluji. Ale proč neinformujete toho Frantu Škovi? Co já mám společně s Frantou Škovi? Co je, zastupíte, nebo kdo je? Ale vy jste zastupitelé, Sám si to tam zasílá. Já to informuji
Já ho informuji. To znamená, já Vy jste ty okna tam nechal od neděle otevřený až teď, abyste to mohli říct. Proč jste nezašel někam? Určitě víte, kdo ten barák má na starosti. Proč jste mu nezašel zazvonit brance? Proč tam je otevřený? Já nevím, kdo to má na starosti. Já od vás tady poslouchám celý večer, vydělalo více. Máte nějaký jiný zájem? Ne, já od vás slyším celý večer, co by se mělo. Ještě ani jednou jsem od vás neslyšel, co jste udělal vy. To není nějaký osobní útok, to je můj dojem prostýho pozorovatele, co tady ty, kolik je, skoro 11 hodin od těch 7, co tady sedím a tiše poslouchám. Každý kupe za ty svoje. A jediný, co jsem víte sám, že před volbama se vám nepokrytě fandil. Bohužel se to začíná pomalu rozplývat, hlavně díky vám. Ale to nebudeme řešit tady osobně. Nebo veřejně můžeme si o tom promluvit, to je zbytečná ztráta času ostatních lidí. Jediný, co jsem od vás slyšel, že když se jednalo o tom, kdo pojede na váh, tak vy jste prohlásil, že to je ztráta času. Tak co já si z toho mám vzít, když zastupitel řekne, že je pro něj ztráta času, když má jet zastupovat obec někam. Ještě jednou vysvětlím. Vlastníte tisíci. Já jsem to slyšel 5krát za tenhle večer od vás, já tomu dobře rozumím. Myslíte, že to není ale co když se vás takových tam sejde 50, 100 a dáte se vysvětlete dohromady? mi důvod, proč bych tam měl jet, co tím získám a pojedu. Mně to nedělá problém. Já bych hlídal ty 2,5% obce, o kterých hovoříte. Tisíci na majetku a ten vak je zadlužený, ten nemá žádnou hodnotu, to je minus, aby vlastní ten minus nějaký. Co jako obec já získám? Nic. Jako já chci jako obec něco získat. Pokud tam něco vypadá, nějaký 100 000, 10 000, tak tam pojedu. Ale já nic nezískám. A co prestiž lidí, který zastupujete? No ušetřený plat, ale grácky koupím bojovníci a Ty bojovníci ještě, jestli můžete poznamenat. Že Černěva někde vpraskaná silnice, to je jediný, co jsem ještě chtěl do té diskuze, prosím vás, teď jsem přijel tam na procházku se psem a v Bukovině, jak vlastně se přijíždí od Ruseka, když by se tady Černěva opravovalo, tam taky se to začalo trhat na nová silnice, nebo ono 10 let. Až se to začalo připravovat, ne, takhle, já vidím, že ta diskuze už opravdu bych poprosil o návrh usnesení. Já bych ještě si dovolil k ty borovici, já už jsem to tady říkal, když se jednalo o nákupu těch puhoných tam. No. To je přesně ten stav, kdy jsem říkal, že jakmile se tady objeví ve obci větší barák na prodej, tak aby se vůbec nedostala do toho stavu, že bude mít strach, aby jim tam někdo nenastěhoval nějaký živlí a nechtěl ten barák kupovat. To je přesně ono tohle. Teď tady zaznělo ta borovice, že by se měla koupit, aby se tam nenastěhovali zase nějaký... Já jsem to tady říkal, jsme se tady o tom bavili, já si myslím, že ta doba, která přála těm lichvářům, který vyvolávali ty lidi, že ty sociální dávky taky jsou dneska jiný. To je jeden taky asi z důvodu, ještě proč vládě majitel se toho zbavuje ty nemovitosti. že by to měli zastavit, ale to ještě funguje. Ale to není pro ně tak výhodný, oni už... Ale že se to tak mluví. No jako prostě ten zákon bude platit od 1.7. a bude platit. Prostě jak to má být vybavený, ty ubytovny a další věci. Když to koupím dneska, tak to budu muset mít 1.7. vybavený, dostanu ty prachy. Takže... Takže to nevyplatí prostě. A je fakt, že kdo většina lidí tu Borovici zná tady Černováku, tady víme všichni, že ta hospoda od začátku je marná, ta prostě na malé akce je velká, na velké akce je malá. Tím, jaký tam byly v poslední době zásahy, prostě tak Já špatný místě. no, Ale mě pěkný to úplně završtí, aby obec na dodražbí, to jsem ještě neslyšel. Při zachování zákona o veřejných zakázkách, to prostě nejde. Jo, takže bych prosil toto usnesení. To stavilo, a to původně byla obecní hospoda, když se to tak nejde. To si postavil Národní výbor, jo. Bohužel pak přišla změna, dostali to elektrikové, vysičáci pražský, a ty z toho udělali tuhle ruinu, protože prodali jak barák extra, tak extra zahradu. Pak byli
Ne, to bylo ještě jinak, Josef. No, Ještě si v tom zmočila jednota, protože jednota vrátila barák a tu zahradu si koupil právník jednoty. Přišel mě párkrát vyhrožovat, natáčel si mě tam magnetofonem taky a přes noviny si prostě jsme dopisovali, ale je to takhle. Tam jsem byl, když jsme mu říkali, že si bude čekat 50 let a on říkal, že si počká. Protože to je pořád jako fialová zóna pro něco takového, pro podnikání, takže tam jakoby byty ten se snaží to prodat a to samozřejmě byl taky jeden z důvodů, proč se to... Ale to prodal je Tejchové. Ne. To prodala jednota ještě, ty. Já jsem ho to prodal je Tejchové. Ne. On si to koupil od jednoty. I jsem byl na katastru, když jsem tam scháněl tu smlouvu a odhad a podobně ty, jako jak, že je pozemek složitý a podobně odpočty. To jsem všechno viděl, ale hobby mě to bylo. Tak já z hlediska toho, že jsem teďka tady úplně poprvé, tak jsem si samozřejmě, vážím si toho, že jsem v návrhové komisi, ale asi bych dala přednost Petrovi a já případně doplním, kdyby. Tak nebo já bych teda navrhoval, co začalo dělat s tou situací Mikolášku a Obzimu. Myslím si, že klidně už se tam mohlo začít, nevím, jakými prostředky, jestli dělat sondy nebo nedělat, ale ta situace je opravdu kritická a lepší nebude, protože jestli nám někam vzniká povrchová voda z polí, které jsou daleko výš, tak i když nebude dlouhodobě pršet, tak ta voda bude půjde. Myslím, že nemá cenu čekat na něco, až to vyschne, ale začal bych... Jo, tak já říkám, řešení havarijního stavu za Mikoláškovými, tak od prvního, takže zastupitelstvo schvaluje za zapisovatele, takže návrh usnesení 1/2015 ze zasedání obecního zastupitelstva obce Černov konaného dne 16. února 2015 od 19 hodin v kulturním a spolkovém domě. Zastupitelstvo schvaluje za zapisovatele Barboru Rubešovou, za ověřovatele zápisu Pavlínu Hofmanovou a pana Karla Příhodu, návrhovou komisi Petru Uvařovou, Petra Slezáka. Zastupitelstvo schvaluje protokol číslo R151/2015 o předání a převzetí díla R115 polní cesta 151 polní cesta KU Černilov od investora SPU Praha, krajský pozemkový pro Králové Hradecký kraj, pobočka Hradec Králové v celkové hodnotě 18 689 532 korun 90 haléřů. Schvaluje koupy pozemku 2671/240 o výměře 573 metrů čtverečních v katastrálním území Černilov za odhadní cenu 103 000 korun. Schvaluje prodej pozemku 67/1 o výměře 1087 metrů čtverečních v katastrálním území Bukovina za cenu 700 metrů za metr čtvereční. 700 korun za metr čtvereční. Zastupitelstvo schvaluje rozpočet na rok 2015 jako rozpočet přebytkový s příjmy ve výši 34,7 milionů korun a výdaji ve výši 29,59 milionů korun. Schválený rozpočet je nedílnou součástí zápisu ze zasedání zastupitelstva, kterému bude připojen jako příloha číslo 1. Zastupitelstvo schvaluje kompetence rady obce k provádění rozpočtových opatření, která budou přílohou číslo 2. A zastupitelstvo schvaluje delegaci inženýra Jekurka na valné hromady vodovodu a kanalizací Hradce Králové akciové společnosti. Pořád já nebo... Zastupitelstvo bere na vědomí kontrolu usnesení z minulého zasedání, složení slibu Petry Uvařové, informaci o novele zákona o bioodpadech,
teď tedy, jestli Petr bude souhlasit, nebo ostatní, tam ještě připojuji tedy to nahrávání zasedání, jak tady zaznělo. Potom další bod toho řešení, návrhu řešení havarijního stavu, tedy za Mikuláškovými, Obzinovými a Smolíkovými. A to pročištění přítoků k rybníků. Zastupitelstvo ukládá zajistit nebo prověřit to osvětlení rozvod vody na Evangelickém hřbitově. No, tohle byl námět v podstatě pro nás tady, jestli to někdy se dá do plánu, tohle určitě nemůžu já zajistit. Já jsem říkal ty Mikuláš. Jo, to bylo to. Pak je tady teda nějaká to dokončení té vyhlášky na bioodpad. A pak nevím, jestli ty ostatní věci, jestli to jsou teda i to, že vzali jsme na vědomí to mimosoudní vyrovnání s tou paní Fukačovou, jestli správně jmenuji, asi informací o té dražbě. Sekání náhodou. To znamená, že bych byl poměrně rád, jako už bych to fakt nerad bych to zase nepakoval. No já bych ten sekání náhodou bych na to poměrně trval. Jako přiznám se, že jako pak už se zase nebudu bát, ale opravdu bych už rád, aby to bylo. Děkuju. Já už se fakt nejde. Ositat potom v újezdě, nebo náhodou v újezdě. Od náletu. Od náletu. Já nevím, jestli Petr chce nějak doplnit, dělám to poprvé, tak jestli ty něco. Takže nechám hlasovat, kdo je pro usnesení, tak nám ho Petra tady přečetla. Nikdo se nezdržel, takže vám děkuji za účast.